Oh. Jak se ti IC startovalo s hákem? Asi to bylo schválně. Jo. To bylo, kdyby se měl vysunutý hák, vole. Má schválně, vole. Aby se mu vzal nějakýho člena, ne, ty vole. To se dneska daří teda, ty vole. Kresá mě to, jo. A už dobrý, už to zastoupí, dobrý. 300 furt. Já jsem pravou od tebe. Jo, mám vizuálku, vidím. Ready, recontact. Clear contact. A Ondro, ty už lítáš? Jo, já už se vracím zpátky. Dvě letadla jsem sejmul a dva harmy jsem vytřel úplně někam do piči, vole. Přemýšlím, že zkusím přistát na tom Abu Musa. Jestli mi tam dozbrojí. Odzkoušej a uvidíš. Tak to letiště jedno je tam naše, ne? Tam by měli. Na tom ostrově. Co s tím potřebuji zase zžít trošku, víš? No jo, tak jak to nemá kouty, tak s tím neumíš, co teďka? No, odsahat si to pěkně. Je to rychlejší jak kůň, že? Je, o něco jo, hele. Nevím, máš to snězený? OK. To je teďka dobrý mlíko, tyjo. No, tak tě vidím. Teď jenom světla teda. Trošku mi to laglo, ty vole, nic příjemného. No to. No, tam to laguje u toho, ostrova mi to taky laglo. Ne? Tam je někdo, vole, na pičovou pingem. No, 257, vole, to bude hodně, no. Jo, 257 ping, jo. Mm. To bych možná i zakázal chodit už. Ani na některých serverech to máš, že dostaneš autokick, jak se ti zvedne ping na 200. Už koukám, opravili ty zápisy těch cílů zničených. Jo. Tak před měsícem, ale. Měl být rejpnutí jenom.